Na Majoru se rozdávají reálné kilowatt bedny a Valve odstranilo duchy z CSK. Giveaway je na konci videa. Dneska nám Valve opět přidalo update, ve kterém opravuje spoustu věcí. Tím nejzajímavějším je opravení Poltergeista. Na jednu stranu to byl velmi srandovní bug, ale také to dokázalo být nepříjemné pro enemy stranu. Pokud se to někomu stalo, tak budu rád, když se pochlubíte na mém Discordu. Dále máme opravení damage predictionu během spreje, což by teoreticky mělo opravit to, co se stalo v tomto klipu. Říkám teoreticky, protože známe Valve a jeho opravy, ale samozřejmě je dobré vidět, že reagují tak rychle a snaží se to vylepšit. Dále opravili hráčský model, který po odpojení mohl být stále naživu i 10 vteřin. Nově, pokud hra zaregistruje, že jste se odpojili, tak to hráč hnedka uspí. A jako poslední máme opravení několika map. Popředí máme training, kde je dobré zmínit opravení žebříků. Pak máme Inferno, kde opravili díry. A ještě Nuke a Office. Nezapomeňte dát odběr, břekme, dosáhneme 10k, uděláme si giveaway o nějaký pěkný nůž. A co můžete získat z reálné kilovatky? Vypadají tvoje skiny takhle? Tak s kódem Tribe vyzkouší stránku CSGO.net, kde můžeš otevřít hromady bedniček s pěknými skiny. Pokud ti padnuté skiny nebudou vyhovovat, můžeš je vylepšit, anebo je dát do trade-upu. Při depozitu využij jedinečný kód Tribe. Nejenže dostaneš 30% depozitu navíc, zároveň mě tak podpoříš. Můžeš si taky zabetlit s kamarády a třeba budeš o krok blíž k tvému vysněnému karambitu. Máš tedy giveaway a nezapomeň, že je to pouze 18+. Odkaz máš v popisku. Pala na Twitteru dal video, jak otevírá opravdovou kilowattku, kterou Perfect World rozdával na kvalifikaci na Major v Číně. Tím nejlepším je asi tato čajová konvička. Nejen, že vypadá dobře, ale když řeknete anglicky čajová konvička jako teapot, tak z toho budete mít doslova teapot. Hodně oceňuji Perfect World, že si s ním dali takovou práci a promysleli to. Dále tady máme i nějaké hrníčky, ale ty už nejsou nějak vázané k teapotu. Pak tam ještě přidali jednu klávesu jakožto klíčenku a ještě mini plišáka Perfect World agenta, také ho přidali i v gumové verzi. Co mi stejně přijde hlavní je samotná bedna, která vypadá, že je i dost kvalitně zpracovaná. Škoda jen, že se u nás nedá koupit. Taky budu rád, když mi na video hodíš like. Díky. U Perfect Worldu zůstaneme, protože nám vypadl tým Sinners. Bohužel prvně prohráli zápas proti Cloud9, i když to bylo dost těsné. A posledním hřebíkem do rakve byla prohra proti týmu Gamer Legion a tím jim definitivně utekla možnost dostat se tento rok na Major, tak budeme držet palce na příští rok. Jak byste vy ohodnotili propracovanost IRL kilowatt bedny? Pokud mi to napíšete dolů do komentářů, tak se zapojíte do měsíční giveaway, více informací máte v popisku. Děkuji Matthewovi za podporu Tribe o živobytí, taktéž Martinovi, Dukimu, Jebovi, Jenkimu, Kudorsovi, Krikovi za Force i Eko členům. Vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.